Dnešní video by mohlo být tady o té Mazdě Cabrio. Dneska chci překvapit manželku. Tak jedu za ní, ona nic netuší. Dělám takové malé překvapení, že ji chci svést. Co na to řekne? No, za začátku bylo počasí, jak vidíte, nádherné. Vůbec jsem nečekal, že by se to mohlo zhoršit. Tak počkej, tak jako, ne, teď už to překvapení začíná. Jaký překvapení? No teď právě už to překvapení začíná, je to premiéra pro mě i pro tebe. Myslím, že je překvapení, možná ti to překvapení. Co tam z toho golfa? Nebo čím jedem? Nebo máš Nissana? Tak kde ho máš? Tady. Tady se jde na palici, není golf. No, to je právě ono. To opravdu nebylo domluvené. To je naše auto. Ty jsi měl golf? No. To pro mě vyšel dost. A tady malý zátrhel hned na sakra. V úvodu. Tak to povede po A zkus to teď. Tak je to malý, je to nízký. No tak podívej na to. Kde jsi to vzal? No zařídil jsem to jako aby... Ne. No, na ten výlet. A tak... výlet, co mi bude zrak překážet, že? Jo, to je výlet, co tě bude zrak překážet. Nemám tu šálu. Ale zatím je to dobrý, ne? Co to říkáš? Pěkný počasí. Pěkný počasí. To nemůžu, to je pravda. Ale na chvilku. Tak to máš půjčovny. Ne. Chceš vidět, koho to je? No, koho to je. Můžeš hádat. Ne, to je takový blázen. To je takový blázen. Přeci Vítě. Jo. Tak on má babola. No. Tak to je dobrý, no. To je pro tu ženu na jednu noc. S tím golfem, to je na celý život. Ale s tímhletím je to na jednu noc. Taky myslím, že to nestačí. Já si taky myslím. Kam mě vedeš? No já nevím. Nějaké romantické výlet, ale prozatím to vidím do Brna, tam teda žádná romantika asi nebude. No tak... Vždycky to se zádrhel, že na manželku přeci jenom byl průvan. Ježišmarja, já jsem nějaký tu šálu. Tak se vrátíme pro šálu. Tak jako je to lepší než golf, ne? To teda není. Ne? Ty tam nedáš ani kočárek. No to ne, kočárek tam nedáš. Ani žádného jiného pasažera? No ne, to je pro nás jenom. Tak máme zdať pro tu šálu. Vítě má dvě auta? Asi jako... My taky máme golfa ještě, no tak... On se tak trošku blázně, no. Ono to má najetý hodně kilometrů, ale pořád to jezdí dobře. Tam se hrabou nějaký elektrický auta, ne?
Teď se podívej tady nahoru. A ten výhled z toho auta nahoru, nad hlavu, to je skvělá záležitost. No tak jdeme ještě pro tu šálu, tak já to tady v obědu. Ale manželka měla problém. To mě nenapadlo. Tak jsem řekl, že tam dám střechu. Kdo pojede? To se dělá ručně. A takhle kousek, víš? Takhle. A už na tebe fučet nebude. Já zkus zvednout moje okno. Moje okno zvednout. Tak, a teď je zavřeno. Jo? Tak teď můžeme přijít. Jinak se to ovládá úplně jako normální auto? Jako kol se to ovládá úplně? Takže kdyby jsi chtěla svést? No, manželka ten zájem neprojevila. Bála se, aby jsme to někde nepoškodili to auto. Jako není špatný, jako na motorce na tebe fučí, teďka si můžeš zvednout střechu. No, to je pravda. Kdyby náhodou začalo pršet, tak tady neprší, že jo, máš to tady. Už můžeme zase, dívej se, to se sundává, toto se dá kousek sem, toto se odklapne, toto se takhle hodí jenom za mě. Toto se zaklapne. To je nejrychlejší stahování střechy, co jsem viděl zatím. A říkám, že opravdu to stahování to střechy zase, jak to bylo? Se mně líbilo ze všeho nejvíc. Je to něco jako u toho elektrického otevírání kufru. Je to složité, zbytečné, mávnete rukou tady u stahování střechy a je to. Stylový. Počkej, ty okna se dávej dolů. Musím si zapnout klíče. A kufr se otvírá tady. Tak. A tady je taková páčka. Ta se zvedne. A je otevřený kufr. Nákup. No malej ale. Co? Moc velký nákup tam nedáš teda. Ne? Tak si jdeš pro šátek. Tím, co manželka odešla pro šátek, tak já jsem si tady tu Mazdu prohlížel a díval jsem se na ty parametry. Tak toto by měl být obsah 1.8 poněkud silnější, než jsou i slabší verze. Vidíte, že tady jsou zezadu dva výfuky. Tak ten motor je takový nadupanější, nějakých 107 kW by to mělo mít. Je to lepší. Zjeli jsme znovu, tentokrát i s tou šálou, aby manželce netáhlo na krk. A říkali jsme si, že bychom si zajeli někam na oběd. Tak jsme jeli tady u nás na Obůrku. Je to trochu do kopce, ale tam se mohlo vyzkoušet, že ten motor opravdu sílu má. Teď je to jak z toho filmu. Jak tam byla ta Sofia Loren. Zrovna napadlo tohleto, ale tak jsem si vzpomněl na mládí, na nějaké ty zážitky. A Vítě říká, že to je jak na motorce, když se takhle podíváš tady, a přitom jdeš autem. Tady na té panoramě, to totiž není úplně vidět na to auto, že na té Obůrce. By to bylo na té pergole, že by to mělo zaparkovaný přímo pod tím, že by
zastavit někde, kde by na to auto bylo vidět z té restaurace. Když nevím, jestli nebude dneska pršet. No. Podívej se na ty mraky. Už to vidíte, najednou se přihnaly černé mraky. A to znamená co? Když jedete v kabrioletu, že asi smoknete. No a tady by to bylo hezky, tady takhle za parku, tady zatím a Mercedesem. Byl můj omyl, to není Mercedes, to uvidíte za chvilku. Tady jsem, tady dopředu. Bránko. Škoda Karo. To je Škodovka. No. To je Škoda. No, zabrzdím. Když se tady za frajeřinku, podívej se, když jsem vytáhl klíče, tak se schová anténa. Viděli je u toho domu. Dívej se. A manželka se lekla, že práská mec dveřma. No tak vidíte, že jsem na tu Mazdu krásně viděl a mohli jsme si dát oběd. A po obědě jsme chtěli jet zpět. A podívejte se, za chvilku uvidíte i kapky na tom skle a blížily se ty mraky. Že mě natočíš, jak vyjedu. Tak máš říct. Až na věky věku amen. Hrala slovo a svojí svoje. Ale Mazda je to hezká, ne? Hrozně se mně líbí. No ale to počasí nám teda dneska nepřálo. Já vím, já jsem právě ale chtěl, že si to užijeme aj za deště. Taková rada, že za deště musíte jet rychle. Aby ty kapky nestačily na vás padat. Vidíte? Jel jsem docela rychle, takže na nás zatím nic nekaplo. Takže jsme i někoho předjeli. No ale já jsem opatrně tady zase zbrzdil, ne, že bych udržoval nějakou velkou rychlost. Přece jenom jsem to auto chtěl vrátit Vyťovi ve stavu, v jakém jsem ho od něho převzal. A zase ty kapky, aby jsme se tomu ještě vyhli, tak jsme museli přece jenom trošku přidat. Vidíte, že to počasí se trošku pokazilo, ale jinak zážitek dobrý ne. Tak já to teďka vrátím Víťovi a vezmeme Golfa a jdem domů. Nech toho, kam čučíš? Manželka testovala úplně i zrcátko a rtěnku, já jsem se na ně zadíval. A vybočil jsem, tak mě zase musela korigovat. A už jsme tady zpátky.
Takže to probíhalo všechno v pohodě. Střechu jsme nemuseli. Takže zase někdy příště, ještě tady nechám závěr s Vítěm a to by bylo pro dnešek všechno. Ono už na nás pršelo. A ještě to půjčovat Poláčkovi. No. Ještě mu to půjčuj, takový kraviny. Že? Ona si to dneska se mnou užila. Jo, no jistě, no. Já jsem si to s tím užila. To jo. Dneska jsme měli zážitek. Jo, on měl zážitek. Až tam je. Až tam, no. Šli tak. Turisti a říkali mu, že si má nechat střechu, že bude pršet. On si sundal střechu. Já jsem mu tam dal, jako my jsme byli v restauraci na Obource a já jsem mu tam dal tu střechu, ale pak když jsme vyrazili, jak říkám, pojedeme i v dešti bez střechy, protože ze střechou jezdíme pořád. Tak jako. Potřeba, když to čepíte, jedrých lejt. Jo, to jsem jel, to jsem přidal. Tak jsme to v pohodě vrátili, jo, střecha. Tu jsme tam dali dvakrát a zase sundali, protože jako na nás pršelo. Když se nebudu hejbat, tak to mám nafoukaný. Ale vzala jsem se i šálku, jo. Takže to by bylo dneska všechno. Mějte se zase někdy příště. Člověk už splní, že? Jo, Vítě, užij si to. A i to, co nechce. Ale...